Prostory Národního domu v Praze na Vinohradech patřily v sobotu 26. ledna jezdcům a všem příznivcům klasického jezdectví. Česká jezdecká federace tam ocenila nejúspěšnější sportovce sezóny 2018. Pro trofeje si přišli reprezentanti všech disciplín, které tato organizace zastřešuje. Nejúspěšnějším seniorem ve všestrannosti byl v očích odborné komise Miloslav Příhoda. Ten se úspěšně prezentuje zejména v zahraničí, a to včetně soutěží tříhvězdové úrovně. Pro tato náročná klání má k dispozici holandského valacha jménem Ferellus Interconix. Jako jeho jezdec pro něj převzal deku pro koně roku. Seniorskou kategorii v drezuře ovládla vicemistryně republiky Tereza Hábová. Ta má mimo jiné na svém kontě zdařilé výkony na mezinárodních závodech ve Vína Neustadtu a v Cáchách. Pro deku určenou nejlepšímu koni sezóny Fürst Romantikovi si přišla jeho jezdkyně Ida Vavříková. Právě tato dvojice ovládla mistrovství republiky v malé rundě. Anna Kellnerová si řadou skvělých výsledků na mezinárodní poli zasloužila titul jezdce roku v parkourovém skákání v kategorii seniorů. Koněm roku se stala Klisna Diva, kterou sedlá další výrazná členka národní reprezentace Emma Ogier de Mussac. V samém závěru přišla na řadu cena České jezdecké federace za mimořádný přínos pro rozvoj jezdeckého sportu v České republice. Toto mimořádné ocenění bylo uděleno Czech Equestrian týmu, který nejenže dokázal do Česka přivést tak významný projekt jako je Global Champions, ale po řadu let významně podporuje jezdecký sport u nás. Cenu převzal od prezidentky České jezdecké federace Olgy Plaché, zástupce Czech Equestrian týmu a ředitel organizačního výboru Global Champions Prague Playoffs Jan Andrlík.